jestli dovolíte, tak bych začal jenom takovou kratičkou biografickou poznámkou. Já jsem nevystudoval estetiku, já jsem vystudoval vlastně bohemistiku a literární vědu a už od začátku vlastně svého studia jsem se ale nějak soustředil a blízká mi byla teorie umění nebo teorie literatury a potom nějaká obecná teorie umění. A tím, jak jsem se, řekněme, jako teoretik pořád pohyboval v tom prostředí, kterému dominovali v rámci literární vědy, spíš literární historici, tak jsem často se cítil tak jakoby ustrkován a často jsem se cítil jako někdo, komu je neustále dokazováno, že je takový jako zbytečný dost, že vlastně jako k čemu vlastně vůbec ta teorie nám je. A zatímco literární historik nemusel ospravedlňovat svou existenci ani ve chvíli, kdy po 150. psal o Karlu Čapkovi, tak literární teoretik byl nucen svoji existenci vůbec považovat za velmi nesamozřejmou a nucen neustále přemýšlet o tom, k čemu vůbec jakoby je na světě. A tady ten můj příspěvek nazvaný Od definice ke kritice je tedy takovou mojí zase jako jednou z odpovědí na tadyhle tu otázku, k čemu mám pocit, že určité teoretické otázky, ať už je to třeba ta otázka, co to je umění, vůbec jsou a mohou být třeba i užitečné literárním historikům nebo literárním kritikům nebo obecně uměleckým kritikům. A pojďme na to. Jaký smysl má úsilí o definici pojmu umění? Nevím o tom, že by některá z mnoha odpovědí na otázku, co je to umění, byla uznána za správnou, tedy myšleno univerzálně platnou. Nezdá se však, že by ji kdokoliv nějak palčivě postrádal. Podle mé zkušenosti nedokáže ani většina z těch, kteří se uměleckými díly profesionálně zabývají, parafrázovat ani jednu z o něch mnoha odpovědí a přitom to ve své profesi nepociťují jako problém. Každý den přicházejí do styku s artefakty různého typu a přitom nepochybují o tom, které z nich jsou uměním a které nikoli. A nutno dodat, že je identifikují zcela spolehlivě. Automaticky rozlišujeme umění od neumění a jen zcela vzácně narazíme na situaci, která nás přivede k otázce, je toto umění nebo není. Pokud by projekt definice pojmu umění osmyslňovala výhradně potřeba identifikovat mezi věcmi, událostmi, znaky, ty, které jsou uměleckými díly, byla by jeho smysluplnost pochybná. Mohlo by se zdát, že je to projekt zcela zbytný, že jde spíš o jakýsi pseudoproblém teoretiků, problematizujících něco, co v praxi běžných recipientů ani tvůrců či kritiků umění problémem vůbec není. Úsilím analytické estetiky bylo očistit definici uměleckého díla od hodnotících významů. Existuje-li dobré, průměrné i špatné umění, musí být klasifikace, to znamená příslušnost určitého objektu do jisté třídy artefaktů a hodnocení, tedy odpověď na otázku, jakou má tento artefakt hodnotu, odděleny. Jak zní možná nejznámější definice v této souvislosti, to definice George Dickeyho, tak cituji, umělecké dílo v klasifikačním slova smyslu je za prvé artefakt, za druhé, jehož souboru aspektů byl udělen status kandidáta na hodnocení osobou či osobami jednajícími jménem určité společenské instituce světa umění. Konec citace. Dickeyho úsilí o definici umění v čistě klasifikačním slova smyslu však ještě neznamená, že by Dickey popíral souvislost mezi klasifikací artefaktů a tím, jak jim rozumíme a jak je hodnotíme. Již citované studii, tedy studii, co je umění, institucionální analýza z roku 1974, Dickey píše, že umění v klasifikačním slova smyslu je významem, který, cituji, strukturuje a orientuje naše myšlení o světě a věcech v něm. Identifikovat, co si jako umělecké dílo znamená zpravidla používat jej k jiným cílům než věci, které uměním nejsou. Chápat pisoár jako umělecké dílo znamená zacházet s ním jinak, než s pisoárem na záchodcích. Chápat text jako román znamená číst jej jinak, než číst historickou knihu, publicistickou reportáž nebo faktuální deník. Tato jinakost znamená rozdíl v porozumění a hodnocení. V
fotografii určenou na pas hodnotíme jako dobrou na základě jiných vlastností než fotografii uměleckou. S rozhovory, které zaslechneme v uměleckém filmu, pracujeme jinak než s rozhovory, které slyšíme ve filmu dokumentárním. Jak píše Richard Wolheim, cituji, reflektujeme-li podstatu umění, činíme cosi důležitého i pro otázku určování kritérií hodnocení uměleckých děl. Ať již představitel světa umění říká, či činí cokoliv, jak bychom jen mohli uvěřit tomu, že nasměruje-li naši pozornost k jistým artefaktům, předkládá je tak k hodnocení, pokud mu také nebudeme moci přiznat nějakou představu o tom, čeho bychom si na těchto artefaktech měli vlastně cenit, a nebudeme-li navíc přesvědčeni, že nás na ně upozorňuje právě z tohoto důvodu. Konec citace. Souvislost mezi klasifikováním a hodnocením uměleckých děl bývá zdůrazňována často. Méně často bývá, zdá se mi, zvažována provázanost definice umění, respektive představy, ať už jakkoliv neurčité, jakkoliv implicitní, o tom, co to je umění. Tou druhou funkcí umělecké kritiky již je analýza a interpretace uměleckých děl. Nejen hodnota uměleckého díla, ale i způsob, jímž k uměleckému dílu přistupujeme ve svém rozumějícím uchopení, je provázán s tím, co za umění považujeme, v čem spatřujeme jeho funkci, co od něj očekáváme z hlediska jeho charakteru a působnosti. Nenáhodou otevírá knihu Viktora Šklovského nazvanou Teorie prózy z roku 1925, která vyšla tedy bezmála před 100 lety, tak nenáhodou ji otevírá studie nazvaná umění jako metoda. Ruští formalisté totiž vstupují do kontextu takového myšlení o literatuře, které přehlíží uměleckou stránku literatury, které ji chápe jako pouhý odraz dějin ideologie, společnosti, kultury, nebo jako dokument života básníkova. Literatura je vnímána jako rezultát společenských nebo psychologických sil, jako projev tenze těchto sil a právě na ně, nikoliv tedy na umělecká díla, která jsou jedním z jejich projevů, tak právě na tyto síly, mimo umělecké síly, je soustředěna pozornost. Formalisté proti tomu kladou naopak do centra literárního zkoumání literárnost. To znamená princip, který činí z určitých slovesných sdělení umění a který jej tak odlišuje od jiných verbálních znaků. Probojovávají autonomii literární vědy. Umění a literatura jsou pro ně specifické autonomní oblasti vyžadující autonomní vědu o umění a vědu o literatuře, které nebudou pouhou odnoží obecných dějin. Šklovský se v oné úvodní studii z roku 1917, tedy v té studii umění jako metoda, soustředí na otázku, co je to umění a nabízí v podstatě funkcionální odpověď. Cílem umění je aktualizovat naše vnímání skutečnosti, tendující v důsledku fungování ekonomie lidského vnímání k automatizaci. Bylo by nezbytné jeho odpověď precizovat a i poté by z hlediska identifikační funkce byla stále problematizovatelná argumenty často vznášenými proti funkcionálním definičním strategiím obecně. Ze studií následujících onu umění jako metodu soudím, že Šklovskému ale nejde primárně o klasifikaci, ale o analýzu a interpretaci. O to, aby byl náš přístup k uměleckým dílům rozvrhován tím, co zakládá jejich specifičnost, jejich odlišnost od jiných artefaktů, od lidské praxe, která není uměním. Jak je udělán Don Quixote, ptá se Šklovský ve stejnojmenné studii a úplně stejně se ptá jeho kolega formalista Boris Eichenbaum nad jiným dílem. Jak je udělán Gogolův plášť? Svou otázkou směřují k tomu, co chápou jako vlastní smysl umění. Jak je udělán Don Quixote či Gogolův plášť, aby dokázali aktualizovat naše vnímání skutečnosti? Nezajímá je autor, jeho možná intence a životní osudy, nezajímají je socioekonomické souvislosti vzniku těchto děl, zajímá je, jakými svými vlastnostmi tato díla vytrhují svého čtenáře z automatizovaných vzorců jeho vnímání, myšlení a porozumění světu. Odpověď na otázku, co je umění, může podstatným způsobem proměnit předmět zájmu uměleckého kritika. V eseji Co je poezie? Píše Roman Jakobson, hranice, která dělí básnické dílo od toho, co básnickým dílem není, je labilnější než hranice čínských státních útvarů. Novalisovi a Malarmeovi se zdála největším básnickým dílem abeceda. Ruští básníci se obdivovali poetičnosti Vinného lístku, seznamu carských šatů, jízdního řádu, dokonce účtu z prádelny.
Kolik básníků prohlašuje dnes reportáž za umělečtější výkon než je román a novela? Málo kdo by se nyní dovedl natchnout pro Pohorskou vesnici, kdežto intimní dopisy Boženy Němcové jsou nám geniálním básnickým dílem, píše Roman Jakobson. Básnickost neboli poetická funkce podle Jakobsna není nějakou vnitřní vlastností díla, ale jeho schopností v proměnlivých kontextech přijetí znovu učinit viditelným to, že slovo není pouhým pasivním reprezentantem pojmenovaného předmětu nebo výbuchem emoce, že není jen lhostejnou poukázkou na skutečnost, ale má svou vlastní váhu a hodnotu. Jazyk není pouhým zrcadlem skutečnosti, ale v podstatném slova smyslu tuto skutečnost aktivně rozvrhuje. Je nutné učinit toto rozvrhování znovu nesamozřejmým vědomím, je nutné ohledávat jiné možnosti pojmenování světa, jiné vzorce našeho jazykového osvojování světa. Právě texty, které toto dokáží, jsou skutečnou poezií. Svého času to možná dokázala Němcové Pohorská vesnice, dnes a s tím souhlasí řada literárních historiků současnosti. Jsou to spíš Němcové intimní dopisy, co nám může poskytnout zkušenost, kterou očekáváme právě od umění. Proč se potom v literární historii zabývat Pohorskou vesnicí a nikoli Němcové dopisy? V diskusích o definici pojmu umění, jež se odehrávaly především v angloamerické estetice posledního půlstoletí, se konstituovaly tři klíčové definiční strategie – funkcionální, institucionální a historická. Každá z nich má své přednosti a své limity. Žádné z nich se nedostalo bez výhradného přijetí. Všechny tyto definiční strategie mají svá slabá místa. Vždy lze najít artefakty řazené do kategorie umění, které jednotlivé definice pomíjí, nebo naopak něco, co do kategorie umění zahrnují, přestože to za umění považováno nebývá. Hodnota definice však spočívá nejen v její identifikační funkci, ale rovněž v její schopnosti produktivním způsobem rekontextualizovat náš pohled na umění, způsob, jímž s ním zacházíme. Umění je historickou praxí, která se v souvislostech lidských dějin proměňuje, která pro sebe hledá nový výraz a nové uplatnění. Jsme nuceni stále znovu si klást otázku, k čemu nám umění, to staré i to dnešní, může být k užitku, proč bychom se jim měli zabývat, věnovat mu čas a úsilí, utrácet za něj peníze. A na tuto otázku jsme v proměňujících se souvislostech našeho světa nuceni odpovídat stále znovu a znovu. Funkcionální definiční strategie, o které byla doposud řeč především, obrací naši pozornost k recipientovi, jeho potřebám a zájmům, k cílům, které si klade, k tomu, co Hans Robert Jauss v návaznosti na Gadamera nazývá horizontem očekávání a Felix Vodička dějinami ohlasů. Ptá se, co s námi umění dělá. Sugeruje otázku, proč je v určité době, co si považováno za umění a v jiné nikoli. Proč určití lidé, co si považují za velkolepé umělecké dílo, zatímco jiní za patlanici. Vyzývá nás k tomu, abychom se nebáli přehodnotit náš pohled na umělecká díla, na jejich hodnotu, na to, co vůbec je uměním, respektive na to, co by lidé zabývající se uměním měli zkoumat. Institucionální definiční strategie poukazuje zase na to, že umění, jeho tvorba a recepce jsou sociální praxí, ve které hraje svou roli autorita určitých institucí i jedinců. Obrací naši pozornost k proměnám kánonů a strategiím kanonizace, k tomu, co Arthur Danton a další nazývají světem umění, či k tomu, co nazývá Stanley Fish interpretační institucí, která se vyznačuje autoritou, byť nikoli nespochybnitelnou, vymezovat si svůj předmět, včetně jeho hranic, vynášet hodnocení a připisovat platnost jistým interpretacím. Poslední slova byla citací Franka Kermoda. Přes úsilí zakomponovat do úvah o světě umění a roli jeho aktérů maximální míru volnosti, svobody, otevřenosti, je zřejmé, že umění není stranou moci a ideologie, že je významným, altizerovsky možná řečeno, ideologickým státním aparátem. Historická definiční strategie zase poukazuje na dějinnou dimenzi umění a obrací naši pozornost na vývojové souvislosti umění, na jeho vlastní příběh, respektive na narrativní strategie těch, kteří jej tvoří a vypráví. Vede nás k tomu, abychom se soustředili na roli díla historicko-uměleckém poli jeho vzniku, na charakter dobové řeči, na dobové tenze a zápasy, jak umělecké, tak mimo umění. Neboť umění není prostorem izolovaným od jiných oblastí lidské praxe, ale naopak je svým specifickým způsobem reflektuje
činí svým tématem, či jinak na ně reaguje. A tak podobně. O těchto věcech, o tom způsobu, jakým určitá definiční strategie rozvrhuje náš pohled na umění, by se dalo samozřejmě uvažovat dlouze. Ale to, co já jsem chtěl svým příspěvkem v podstatě jenom říci, je to, že mnohé úvahy o tom, co to je umění, tak zůstávají pozoruhodné vlastně i přesto, že nám z hlediska klasifikace, tedy z hlediska odlišení umění od neumění, nemají možná mnoho co nabídnout. Jsou to ale úvahy, které nějakým inovativním způsobem právě dělají to, co tady tematizují, tedy rozvrhují náš pohled na umění, na jeho charakter, proměny, funkce a tím v důsledku také naši interpretaci a hodnocení konkrétních uměleckých děl, tedy na co se při svém výkladu, při svém porozumění uměleckým dílům soustředíme a jakým způsobem je vůbec kontextualizujeme. To je vše. Děkuji za pozornost.